No, pane králi, chystá se válka. Chcete nakoupit atomovky? No, ale chtěl bych si spíše povídat o vašem životě. To je váš vnuk? Vy jste, Vidíte, nemá vás rád. aha, je velmi hezký, je upatlaný od čokolády. Vy máte čokoláda. Je to čokoládový. Čokoládovna, ne, čokoládárna, ne, už to je jedno. On tady sedíte jak nějaký. Jo, a ještě jste neříkal, kolik máme nakoupit samopalů. 500! Budou to i bazuky, Ne! raketomety. Chcete se snad hádat? Ne. Bude prostě raketometu, bude 0! Ale raketomety jsou nejlepší. Na co? 0, 0, 0, 0, 0. Rozumíte mi? Jo, ještě jsem vám chtěl říct, že nepřátelé mají tanky. Skutku zajímavé. Ale co třeba jim ukázat také nějaký tanec? No vytahujte dostatek. Dobře, běžte tam. Nechte si to. Teď vám musím něco pošeptat. Nemůžeme si bavit před služebnictvím. Tak pojďte a řekněte mi to. A ten náš synek. Jo, synku, mohl by si Trošku supnout ruku. Ano. Dobrá, běžte na chvíli. Máte hrát? Vypadáte tak. Ano. Tak běžte, běžte. Je tady trápení. Je tady trápení. Že bych se šel vyčůrat? Co jsem dneska pil? No. Podívám se na komp. Takže jsem dneska pil 5 litrů coly, 5 litrů Fanty, 5 litrů Sprite. To jsou dobré lízátka. To jsem zapomněl, ještě jsem zapomněl, že jsem... Vaříte se jak nějaký postižený. To jsou klacky, to jsou meče. Pardon. Říkal jsem si, jak to, že jsou červené. Nechte to. A říkal jsem si, jak to, že mám nějaký divný jazyk, mám na něm nějaké rýhy. Chcete vidět mouchu? Koukněte se na tu mouchu. Vidíte, jak klepetá těma nožkama, samíte ji. Je to určitě nepřátelský zvěř. Nebolí vás ruka? Ne. Vám teče krev, senioro. Asi jste mi ho rozřízli. Počkejte, máme tady klíšťáka! Je, husa. Opravdu? Jo, počkejte, máte tady brouka! Máte se být! Dejte mi smilování! Otočte se! Dejte mi smilování! Dobře, ale otočte se, pak vám dám smilovat. Ne, nepřijejte mě! Nápad. A ještě lepší. No, otočte se! Chcete se poprat? Hazdíku! Podsek! Usek ruku! Achilles! Nejsem. Synek! Po zemření krále. Věděl jsem, že jsi vždycky Co to je? Ty jsi v nebi. Pravdu? Ne! To je... Občané! To je! Král je mrtvý! Já jsem. To jsem. A teď dejte hodinu ticha. Králi, jak to, že nejste mrtví? Jsem mrtví, jsme v takhle. Ne, to tihle občané. Ty jsou hříšníci. Nebo jsme ne? To byl sen! Jak
Jaký zas sen? Dal jsem mi sen, že jsme byli oba v pekle. Oh.